Píše se rok 1926 a obchodní ředitel úspěšné švédské společnosti SKF, dodávající do celého světa balivá ložiska Assar Gabrielsson, dostává povolení vyrobit na ostrově Hisingen u Göteborgu prvních 10 zkušebních osobních automobilů. Dostanou název Volvo podle latinského výrazu pro otáčení či balení a firma SKF bude tuto značku vlastnit a úspěšně rozvíjet celých 10 let, až do roku 1935. Jedná se o dobrý příklad toho, jak ohromnou roli hrála společnost SKF v rozvoji celého strojírenského průmyslu a také jaký význam může mít i značka, o níž běžní spotřebitelé možná ani nikdy neslyšeli. Ale věřte, kdybyste si dali práci, objevili byste jen ve své domácnosti desítky ložisek, z nichž podstatná část by pravděpodobně pocházela z výrobních hal společnosti SKF. Na začátku byl tento muž, syn drážního inspektora Sven Winquist. V roce 1906 mu bylo 30 let a pracoval jako provozní inženýr v textilní továrně v Göteborgu. Tady musel neustále řešit poruchy způsobené tím, že hřídele, takzvanou transmisí přenášející výkon k jednotlivým strojům, se prohýbaly a vychylovaly z osy. Byly totiž vedené stropem a protože se budova stojící na měkkém jílovém podloží neustále mírně sesedala, způsobovalo to závady celého převodního mechanismu. Winquist tehdy přišel se skvělým nápadem. Nahradil stávající jednořadá kuličková ložiska dvouřadými, naklápěcími. Ta byla schopna průhyb hřídelí vyrovnávat a proto měla mnohem delší životnost. V červnu 1907 si mladý inženýr nechává svůj vynález patentovat a přesvědčuje majitele textilky, že se do něj vyplatí investovat. Tak vzniká společnost SKF, předurčená k tomu, aby se jednoho dne stala světovou jedničkou ve svém oboru. Okamžitě po vzniku firmy začíná její neuvěřitelná expanze. Za pouhých 7 let je největší v Göteborgu a čtvrtá v celém Švédsku. Zastoupení má v 27 zemích, včetně Austrálie, a britský trh zásobuje z vlastní továrny v Lutonu u Londýna. A co je možná vůbec nejzajímavější, aby měla plně pod kontrolou kvalitu svých výrobků, kupuje si nejmodernější ocelárnu ve Švédsku. Takže najednou má nejen vlastní vysoké pece, ale také doly s kvalitní železnou rudou, které k ocelárně patří. Sázka na kvalitu byla od samotného počátku existence firmy úplně jednoznačná. Sven Winquist se totiž ukázal nejen jako vynikající konstruktér, ale i člověk s velkou obchodní intuicí. Vynaložil mnoho energie na to, aby zákazníkům vysvětlil, že kvalita ložiska má zásadní význam pro chod celého stroje, což tehdy ještě zdaleka nebyla obecně přijímaná myšlenka. Byl dokonce jedním z průkopníků toho, co dnes známe pod názvem Direct Mail, neboť posílal svým odběratelům dopisy, v nichž jim nabízel mimo jiné působení a poradenskou činnost svých inženýrů přímo v jejich podnicích. Budoval tím dobré vztahy, které jeho zákazníky měnili v dlouhodobé odběratele. Současně jim přizpůsoboval i nabízený sortiment, který se neustále vyvíjel a v dnešní době je skutečně úctyhodný. SKF dnes vyrábí na jedné straně drobounká ložiska velká jen několik milimetrů, na straně druhé nedávno vyrobila obří ložisko pro těžební zařízení, které má v průměru 1,4 metru a váží bezmála 8 tun. Skutečně se jedná o ten celkový systémový přístup, kdy je k dispozici obrovský sortiment ložisek všech možných druhů pro nejrůznější aplikace. Ale podstata je v té kvalitě. Ta kvalita se opírá o výzkum a vývoj a kvalita a garance parametrů, které jsou uvedeny v katalogu, to je to, co dělá prostě toho lídra. Postavení nejrespektovanějšího výrobce ložisek potvrdila v období mezi válkami a krátce po nich účast firmy SKF na projektech, které tehdy hýbaly světem. Tak třeba Charles Lindbergh měl při svém legendárním sólovém přeletu Atlantiku v roce 1927 ve svém stroji Spirit of St. Louis většinu ložisek vyrobených právě společností SKF. Za zmínku stojí i spolupráce s mnoha stájemi Formule 1, především se značkou Ferrari. SKF se s ní dala dohromady už v roce 1947, takže tohle partnerství oslaví příští rok 70 let trvání.
Pro účast na projektech, kde se využívají špičkové technologie, je nezbytné, aby SKF přicházela s neustálými inovacemi. Nebudeme vás zatěžovat jejich dlouhým seznamem, ale snad jeden příklad za všechny. Ložisko, které v 50. letech vážilo 18 kg, vyráběla firma na přelomu nového tisíciletí v nesrovnatelně vyšší kvalitě při váze pouhých 5,25 kg. A to nemluvíme o takzvaných chytrých ložiscích, která dokáží sama monitorovat svůj chod a hlásit změnu důležitých parametrů. Ono to zdánlivě vypadá jako že nic moc, ale když si vezmete třeba větrnou elektrárnu na moři, kde každý zásah je extrémně technicky náročná a nákladná záležitost, tak signál, který o sobě ložisko dá, že něco není v pořádku, může ušetřit nemalé problémy a peníze. A aby bylo úplně jasno, o jaké firmě, že tu vlastně mluvíme, sluší se dodat, že společnost SKF měla v roce 2015 115 výrobních závodů po celé zeměkouli, 46 000 zaměstnanců a obrat kolem 230 miliard korun. Ano, v rozporu s tím, co bychom možná očekávali, je zrod automobilky Volvo tehdy v roce 1926 sice zajímavou, ale přece jen ne klíčovou událostí ve více než stoleté historii společnosti SKF. Volvo je sice znamenitá značka a mít ji ve svém životopise určitě neškodí, ale, jak je dobře vidět z příběhu kolem SKF, široká veřejná znalost značky nemusí být vždy to úplně nejdůležitější. A mimochodem, úplně na závěr ještě jedna zajímavost. Když v roce 2007 slavila SKF 100 let své existence, každý z jejich zaměstnanců dostal skleněnou vázu se třemi pozlacenými kousky jílu. Pocházeli z místa, kde před stoletím stála ona textilní továrna, v níž působil mladý Sven Winkvist. Konec konců, byl to přece právě tento jíl, který ho přiměl přijít s úplně novým typem kuličkového ložiska.